přestože je v koupelně trendy černá barva, majitelka zvolila přesně její opak, barvu bílou. Bílé jsou všechny baterie. Baterie u vany, ve sprchovém koutě i u umyvadla. Bílé jsou samozřejmě i všechny zařizovací předměty, všechny koupelnové doplňky, zásuvka, vypínač, radiátor a také tlačítko toalety. Asi vy dáte za pravdu, že dominantou celé koupelny je tahle nádherná vana. Majitelka původně chtěla volně stojící, ale ta by se sem nevešla a tak našla model, který tak působí, ale vlastně z jedné části je vana rovná a tak se rovnou může přisunout až ke zdi. Nábytek je vyráběný na míru, dřevěná dýha krásně ladí s keramickým obkladem a protože tady hodně vlhko, tak horní deska je kamenná. Nechybí samozřejmě ani zrcadlo, které má po celém obvodu LED pásky v denním světle, takže když se majitelka líčí, tak na sebe krásně vidí. Velkou výzvou bylo zřízení tohoto sprchového koutu, protože koupelna je podkrovní, jsou tady šikminy a tak nebylo možné sem použít standardní model. Právě proto je sprchový kout na míru. Mně se taky moc líbí, že všechny detaily, jako jsou panty nebo spodní lišta, jsou v bílé barvě a to krásně ladí s celkovým zařízením koupelny. Ráda bych také upozornila na sprchový žlab. Většina mřížek je v chromovém provedení a to se do této koupelny nehodí. Právě proto tu je zvolena možnost, kdy do žlabu je vložen rošt, do kterého je vložena dlažba, která je stejná jako na zbytku podlahy. Celkovou atmosféru v koupelně samozřejmě udává použitá dlažba a obklad. Na podlaze je dekor dřeva a na stěnách je velkoformátová dlažba v pískovém odstínu a ve sprchovém koutě je ve 3D provedení. Tak jak se vám koupelna líbí? Všechny informace o výrobcích, které tu jsou použity, najdete na našich stránkách homeintube.cz.